lidi, já vás vítám u mého dalšího videa, ten konkrétně druhýho. A vy jste dali 66 lajků, nebo 60 něco lajků na tom minulém shortu, což je neuvěřitelný. Takže si jdem na začátek zahrát Granny. Takže pokud se vám bude tohle video líbit, tak nezapomeňte zanechat like, odběr, zvoneček a my jdeme na to. Jo lidi, už jsme se spavli. Měli bychom to všechno rychle prozkoumat. Nevím, jestli sem přijde Granny. Leave this house. Musíme opustit její dům. Jo. To jo. Sem kouknout. Tady se to když tak otevřu. Kde pak je Granny? A dnešním cílem musíme zabít Granny. Tu prčic. Tu prčic. Tak to jsem prohrál, kámo. Určitě. Jasně. To bylo úplně jasný, kámo. Ale já si myslím, že vím, jak ji zabijeme. Koukal jsem se na nějaký youtubery, který toto točili. Takže by to mohlo být docela rychlý. Jí zabít. Pokud ji zabijem, tak máme splněno. Vypadá to, že musíme fakt rychle jednat. Chodit fakt rychle musíme. Tady jsem ještě nebyl. Se můžeme taky podívat. Tady. Já upřímně nevím, kde se spavnuje, takže... Kleště. Nebo štípačky nějaký. Támhle. Kdo ji viděl, tak je borec. Kdo ji neviděl, tak je špatný. Ne, všichni jsou borci. Tohle si můžeme asi otevřít. Nebo... co pak to je? What the hell? Nějaký pavouk? Vůbec nevím. Ale jdeme dál. Vůbec nevím, co mám dělat. Ale, ježiš, já jsem schodil. Ono se tam psalo, že prej slyší všechno, takže se bojím, odkud přijde. Hele, vůbec se tady nějak moc nic neděje. Hele, tamhle, jdeme. Tam tady se furt něco, se něco vrzalo, ježišmarja. Haló. Prosím, přijď sem. Já jako nebudu čekat 10 let. Co tady mám jako ještě udělat? Tady všechno poházet nebo? Tak. Si stačit. Stačit. Co seš to za blbku? Nebo... Jo, už je tady. Konečně. Ježiši, tak dlouho jsem čekal. Do prčic. Do prčic, rychle. Jdeme do sklepa. Jdeme. A tady, vím, že ji tady můžeme zabít. Tady. Tak. Hodíme to sem. Ona by tam teďka měla přijít. Jo.
Tak. Tak. Možná jí máme, kámo. Teďka by měla umřít. Umře. Umře nebo ne? Vím, že tady by měla umřít. Nebo... Jo. Granny is now... Jo. Je teďka vyplá na chvíli. Takže... Vypadá to, že jsme to dali. Se podívat. Co to tam máme za dílo? Ježiši. Hele, ale už nemá otevřený očka. Jo. Takže asi, pokud se vám tohle video líbilo, začáteční, tak nezapomeňte zanechat like, odběr, zvoneček. A pokud chcete další takovýhle videa, tak nezapomeňte dát to, co jsem předtím říkal. A zatím čau.